nemůžeme říct, že třeba ta konstanta bude vždycky 10. Co určitě ale můžeme říct, takže pro ten daný jazyk L ta konstanta určitě bude existovat. Nemůžeme ale říct dopředu kolik. Že? Takže nechť L je regulární jazyk. Potom existuje konstanta K větší nebo rovná 1 taková, že pokud Z patří do toho jazyka, Z je nějaký řetězec z toho jazyka, a zároveň, ale tady musí být splněna ta podstatná podmínka, a to, že délka toho řetězce Z musí být větší, popřípadě rovna než K, tak potom to Z můžeme rozdělit na 3 části. Na nějaké části UV dvojité V. Takže potom Z můžeme rozepsat jako UV dvojité V, a to tak, že jsou splněny 3 následující podmínky. První mi říká, že ta část V není epsilon. Ta druhá mi říká, že ta část UV je menší nebo rovná než K. No a konečně ta třetí mi říká, a tady prosím vás to pumping lemma. Tady odtud je to pumpování. Ta třetí mi říká, že pak řetězec UV na M-tou dvojité V patří do toho jazyka L pro všechna M rovná se 0, 1, 2 a tak dál. To je pro všechna celá nezáporná čísla. Takže ono to pro studenty vypadá napřed tak trošku nepochopitelně, protože toto je poměrně složitější pasáž, ale nicméně v tom předmětu je to vyžadováno, protože tohoto lematu budeme hodně často využívat. Takže toto lemma, abyste znali, a zase, abyste nezapomněli nějaké ty věci, že studenti většinou zapomenou, že řeknou třeba, pokud Z patří do toho jazyka, a hned píšou ty podmínky. Tam je důležitá, prosím vás, i ta podmínka, že ta délka toho řetězce Z musí být větší nebo rovná než to K. Kdybych toto nesplnil, tak nemůžu to Z rozdělovat na ty 3 části a po nich vyžadovat tady toto. Takže máte zatím tady k tomuto nějaký dotaz? Tady toto se studentům hodně špatně pamatuje. Ono je tady výhoda, to už jsem říkal loni na demonstračních cvičeních, tady toto lemma vždycky studentům připomíná jakýmsi způsobem sex, ale ono je to tam docela vidět. Takže minule jsem jim to tam na tom tak názorně popsal, oni to samozřejmě pak vystříhali z těch democvičení a dali to na YouTube, takže jsem se pak docela mohl divit. Ale určitá ta korespondence tam skutečně je, že když se na to podíváte, tak ta je především tady v této části, že? Tady, když se podíváte, tak u toho řetězce, tady jakási předehra, tady pak několikrát, obecně mkrát se něco napumpuje a tady se pak končí nějakým tím závěrem dvojité V, že? No a teď jako toto ještě studentům nemusí být tak jasné, teďka ještě z hlediska té konstanty. No tak když si vezmeme, když to bude něco krátkého, musí to být omezený, že? Takže nás zajímají ty delší části, proto vyžadujeme, že ta délka té části Z musí být větší nebo rovna než nějaká konstanta, protože ty kratší budeme brát jako nezajímavé. No a teď ty podmínky, že? Takže toto je docela jednoduchá podmínka. Tady v této části V nechceme žádný ulívání, že? Tam nechceme to epsilon, protože by se toho moc nedělo. Tady z hlediska té druhé podmínky, zase když se podíváte, tak toto musel vymýšlet nějaký chlap, to pumping lemma, protože jednak předehru a jednak tu část V nám omezil nějakou konstantou. On to mohl udělat každou část zvlášť, ale zase, aby těch podmínek nebylo tolik,
tak dal obě tady tyto věci dohromady a řekl, tak toto musí mít určitou délku. Že? Tady si ale všimněte, že se nepočítá jenom ta část U, ale že v tom je i to první pumpnutí, takže na to bacha, ale celkově je to omezení tou konstantou. No a tady ta třetí věc, tak to už samo o sobě nám tam pasuje všechno. Tady jenom je zase jeden problém, že když jsem to tak jednou přednášel, tak se mě studenti ptali, že doufají, že to M je dostatečně velké. No tak samozřejmě to může být, to platí pro všechna M, ale kde je problém, tak si všimněte, že to ale platí pro tu nulu. Jo? To pak studenti často zapomínají pak při té písemce. Takže jakási korespondence tam je. Všimněte si, že všechny tyto podmínky tam mají i určité opodstatnění. Takže pak, až to budete, kdybyste to měli na půlsemestrálce, tak abyste na tu žádnou podmínku pak nezapomněli. Tam prosím vás, až to budete někdy používat, tak jako tady při tomto pumping lemma, tak si tam představovat a myslet na sex, to je docela frajeřina, ale horší je, že se to pak někomu podaří naopak. Takže teď se dostaneme k tomuto, takže toto je to pumping lemma. Takže vidíte, že ta korespondence tady je, že si to studenti dobře můžou zapamatovat, že to není tak hrozné, jak to na první pohled vypadá, akorát na nic nezapomnět. Jenom prosím vás ta myšlenka, proč nám tady toto lemma platí. Vezmeme si nějaký konečný automat a budeme to dělat spíš tak ilustrativně. Protože ne, že bych tady chtěl dělat přímo ten důkaz, ale zase, když se ukáže, v čem je ta konstrukce, tak pro studenty je to takové pak bližší a samozřejmě se lepší v tom orientují. Takže ta myšlenka je taková. Pokud L je regulární jazyk, tak samozřejmě pro ten regulární jazyk můžeme sestavit odpovídající konečný automat. To vždycky. Ten automat můžeme převést na deterministický. Takže určitě pro ten L existuje deterministický konečný automat. Teď si tady naznačíme tu situaci. Představte si, že ten konečný automat bude mít, já tady nakreslím. Když je, prosím vás, deterministický, neexistuje, aby jsme četli epsilon. Musíme číst určitě s přechodem ze stavu do stavu nějaký symbol nad abecedou sigma. Neexistuje epsilon. Teď si všimněte, když načtu řetězec, například délky 2, tak v tom automatu musím navštívit 3 stavy. Pokud načtu řetězec délky 1, tak navštívím 2 stavy a tak dál. Obecně, pokud v tom automatu přečtu řetězec délky k, tak určitě musím navštívit k plus 1 stavu. To je to podstatné. Vždycky o 1 stav víc, než je délka toho řetězce. Takže to je první věc. Druhá věc je, to pumping lemma mi říká, že ta konstanta existuje. Když ji budeme chtít hledat, tak si můžeme říct, že to je právě počet